Zábřeští skauti měli jubilejní sněm. Ten se o víkendu uskutečnil na skautské základně v Leznici. Skauti si k jednání pozvali i bývalé členy a řadu hostí. Hovořili jsme s nimi ještě před zahájením sněmu. V sobotu 22. září uspořádal zábřežský skautský oddíl Šavanu již 70. výroční sněm. Tak jako u Indiánů je to setkávání a myslím si, že ti kluci a děvčata u nás plní oddílové zkoušky a právě na těchto sněmech oni žádají. A tam ty orly pera, jako jak my je nazýváme, tak jsou jim potom uznány. Takže to je taková, bych podělal, asi hlavní náplň těch sněmů. Já jsem teďka nedávno udělal nováčkovskou zkoušku, tak mi budou udělány orly pera a hodně se těším na ty nové hosty. Já jsem tady v podstatě jako bývalý člen, takže svým způsobem jako host, ale zároveň jako podpora pro ty mladší členy. No tak hodně hostů a zase to bude něco mimořádného asi. No hlavně ty hry, třeba lacrosse, indiánská výběna a tak. Jdu se sem jenom podívat a protože je to výroční sněm, 70. sněm, tak by to mělo být něco výjimečného. No výjimečně je hnedka, myslím, že z několika důvodů, a to je to, že je 70., což v rámci České republiky je určitě unikátní číslo. Jenom jeden oddíl v republice má větší počet než my. A potom si myslím, že určitě druha pokladu. To je, myslím, že velká zajímavost, která tady bude uvedena v život. Ten kmen je součástí hnutí Midevivin, což je společenství, které se snaží o jakýsi junácký komunismus, který propojuje klasický český junák s lesní moudrostí. A jedna z těch věcí, která je asi na první pohled patrná, je jako jistá malebnost, která se v těch činnostech tady odehrává. Tady na těch klanových štítech jsou vlastně rodová zvířata, jelen, kůň, krocan, malá želva a tak dále. Tady takhle dole na zemi, když se podíváte, tak to je symbol vlastně Dakotského kříže větru, což je v podstatě paralela 4 živlů, tak jak je my známe v jakémsi antickém dědictví. To znamená princip vody, princip ohně, princip větru a princip země. Skautské sněmy jsou natolik významnou akcí, že se jich účastní pouze členové jednotlivých oddílů a jejich hosté. Odkud jste přijeli na dnešní sněm? Tak my jsme tady takhle 3 a přijeli jsme ze Žadce, ze Zdic a z Prahy. Náš úkol v podstatě zúčastnit se, neudělat tam žádnou ostudu, žádný fopa a možná se trošku zapojit do programu. Na co se na dnešní sněm těšíte? No tak, jak už řekl kolega, tak na ty duchovní zážitky. No a samozřejmě taky, že uvidím něco nového, čím oživíme náš oddíl v Žadci. No a protože se se Šavanama známe už vlastně 15 let, tak spousta samozřejmě těch věcí známe. Přijeli jsme se podívat na ty známí lidi, na Myčkyniku. No a... Já jsem přijel z Kolína. Kterou organizaci tady zastupujete? Ligu lesní moudrosti. A co očekáváte od sněmu? Tak sněm je věc slavnostní. Je to úplně jiný druh sněmu, než pořádá Liga lesní moudrosti, takže očekávám tu možnost porovnání. Na jeho zasedání bylo pozváno spoustu významných hostů z celé České republiky. Naší kameře byl však přístup odepřen.